Назначки? Aperto dalla cima.
Has aperto quella Oblast dokończona. A je to tady. Hodně štěstí. Oh.
oblast dokončena. Najdi toho hosta. Thank you.
skvělá práce. Připraven? Teď!
značky? Teď! Blahopřejeme. Oblast dokončena. 3, 2, 1. Najdi toho hosta. Yeah.
Seber to nelepší. Jsem na tebe tak pyšný. Je to tady. Hodně štěstí. Thank you.
Czas dokończyć. Připraven? Teď! Tady někoho drží.
Stane se ber to vylepšení. Gratulujeme, týme!